7. listopadu studenti Frenštátského gymnázia nezasedli do lavic. Namísto toho se shromáždili v aule, kde byl pro ně připraven workshop s mnoha aktivitami. Přestože se gymnázium ke dni poezie připojilo poprvé, celorepublikově se konal už 13. ročník. Škola se do něj zapojila z toho důvodu, aby se nějak aktivně, studenti, aby se aktivně zapojili do literatury jako takové, aby si vyzkoušeli netradiční způsoby tvoření literatury, poezie i prózy. Do tajů literatury pronikali studenti zábavnou formou. Mohli si vyzkoušet přebásnění nebo zhudebnění slavných děl, napsat vlastní báseň, anebo vyzkoušet svůj důvtip při řešení slovních hříček a rébusů. Které ze stanovišť tady na tomhle workshopu se ti nejvíc líbí? Asi ty básnické rébusy. Určitě to naše literární koláž. Oblíbené stanoviště bylo to, kde byl slovní řetěz. Literární workshop pokračoval autorským čtením studentů. To už probíhalo v mnohem komornější atmosféře v čajovně Magnolia. Lístek vánku ševelí, jak rád je zde na tomto stromě. My dávno už to věděli, on rád je sám a žije skromně. Den poezie, který každoročně připomíná výročí narození Karla Hynka Máchy, se pořádá pravidelně už od roku 1999. Spolu s Frenštátem se ho letos zúčastnilo rovných 40 měst.